já se mám tak náhodně vybraných členů sboru, proč chodím do sboru? Ale vy jste prý začal v 65. až chodit. To je zajímavé, vypadáte, jak kdybyste ještě 65 neměl. Nemáte. Máte 58, já vám gratuluju. Počkejte. Ne, pojďte, pojďte. A to, co v tom sboru vás teda drží? Pojď, tady máme mikrofon. No, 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 hodně. Musíte to na ně ložit. Co vás v tom sboru drží teda? Rád zpívám. Tak. To stačí. Náhodně vybraný všech, takže já vám k tomu gratuluju. No, a už nepovíte nic? No, co bych měl říct. Takže vás vyměním za Langáška, ten řekne víc. Bože, ano, a toho vidí. Ano, no. No, já si myslím. Pojď se ňom. Tak, pan Langášek, já teď musím pan Langáška si předcházet, do mě půjčil skleničku a tak mě denervoval, jak říkají Poláci, že ho nesmím ztratit, páče na ní znatíhovat. Na té skleničce, že já ji furt hlídám a vůbec nemůžu uvádět. Já nic jenom celý večer nedělám, že hlídám skleničku. No. Ale já vím, no. Že vy máte 85, že? Tak, to jsem chtěl říct, no. Proto... Tak a teď vás uměnu za Langáška. No. A hodně přepucované boty, časem jste kožení dnes bude už. Ale Zdeňo, co ty chodíš do toho sboru dělat? Chodím zpívat a strašně rád. A já strašně rád jsem, že jsem se narodil v této generaci a že to vede Jura Petru. Myslím si, že jsme kamarádi a že mě to hrozně těší. A hrozně mě to uspokojuje. Umělé nebo pravé? To je umělé. A všiml si, že Nečičáci měli všetci pravou Petržel. Jsou lepší. Dobré, takže ještě nejde. Tibore, pojď, ty, já se ti furt dělám do zadku a ti vidím do obličeje. Já se snažím na papír. Nějakou babu pěknu, že by si tam přilepil a já bych aspoň tak sněl. Dobré, šel jsem to zase tomuto člověku dát hore. No. Tak pan Petru mě tady napsal takto. Bréťa zavede rozhovor s chlapcama ze sboru náhodně vybranými, proč zpívají, a na závěr požádal Juri Petru vysvětlení. Jo, co je utonuli, to už jsem přehlédl. Já totiž tu metodou Jošky Kubíka. Tady nám píšu ze Strážnice, že jsme dobrý kolek. A tu druhou část té věty kolektiv vynechal, že jo? Tak Tibore, já žádám o tebe vysvětlení, proč zpíváš? To jsou takové dvě věci, protože když si Jura říká, že jedni zpívají a druzí umí mluvit, tak já proto v paní Háju dělám mluvčího, že umí zpívat, tak to toto. A to druhé, protože my jezdíme autem tu našou stranu, takže se tak svážáme a dáváme se dohromady, že dneska mi nějakou z Čelodní zase Hýsel, a nebo Mirka Rajsík Leberem do Břesovic, že jsme takový trochu pokupě. A hlavně, že to baví. A kdo řídí? Každý týden někdo druhý. Aha. Musíte to mě tak majster Hrbáč, který říkal, já tam a moje zpátky. Hlavně nás to baví, všecky samozřejmě. A jak říkal Zdeněk Langášek, já jsem rád, že můžu zpívat v tento sboru, že Jura řekl, jestli chci... Už to nepřehánějte. Já právě potřebuji, aby mě úterý zvěz na zkoušku. Takže proto to tak je. A já si myslím, že když si to jeden přerovnal tak, že když jsem jezdil na kole, měl jsem jezdit na kole a potom jsem najednou došel do Formule 1. Takže teď jezdím do Formule 1, tady stejně. No, výborně. Já už jsem byl to stačí, na které se nedostalo, tak prpáčte, my si to řekneme, besedil si málo. Dýmě, teďka, od tebe, že, co zapomněl jsem? Zapomněl jsem říct, že muzika může jít kůži, teď, že zpíváme sami bez Jo, ne, to tady mám další větu. Ano. Ale to je až po vysvětlení, co znamená píseň Utonulý. No to je Sušilovi, Sušil ty svoje písničky vypisoval a pojmenovával jich svým vlastním svérázným způsobem a tahle balada, která je napsaná právě na kiosku v několika variantách, tak už vám zaspíváme, tak je napsaná jako Utonulý. Ano, a vyudění jdou kouřit.
To je můj pojem pro kuřáky, takže že si s tím vyseděli v kuřárně, vyudělí kouřit.